No, dámy a pánové, tak vás tady zase vítám u dalšího vanvlogu. Opět velice dobře nepřipraveného, ale tak uvidíme, co z toho vznikne. Každopádně mám teďka týden po dovolený. A mám toho trošku víc, takže uvidíme, co z toho všechno vznikne. Já bych nejdřív chtěl začít mluvit o Crafteru, který byl na své druhé garančce. Asi 2 týdny zpátky, asi 2 týdny zpátky byl na druhé garančce, která byla při nějakých 73 000 kilometrech, kde jsem po nich chtěl výměnu filtru vzduchového. Co jsem pak po nich ještě chtěl? Tyva, jak už je to 2 týdny, takový kulový. No, bylo tam... Vlastně volej samozřejmě dělali, jo. Geometrii jsem šel, nebo geometrii jsem po nich chtěl, ta šla na reklamaci. A vlastně ještě jsem tam měl stále v řešení, co se týkalo paliového filtru, a to na té garančce ještě nevyřešili. Takže vlastně udělali všechno, co jsem chtěl. Až na to, že jsem po nich chtěl, aby to auto umyli, tak na to se vysrali. A vlastně tu geometrii udělali, ale já si stále nemyslím, že by to bylo ten volant v rovině, no. Takže jako už si začínám myslet, že buď mám křivý oči, nebo to auto prostě rovně jet neumí s volantem, jo. Takže nevím, už je to fakt jako jaký minimální, tak to asi nebudu řešit, no. Nechám to bejt, protože už se mi to po třetí prostě řešit nechce. Pak vlastně to neumili, to bylo jedna věc, a druhá věc vlastně tam bylo, že jsem po nich ještě stále chtěl, aby dořešili ten palivový filtr. Týkalo se to jedné blbý hadičky. K tomu bych měl takový asi vtip, protože jak dlouho trvá Volkswagenu vyměnit jednu defektivní hadičku. No tak Volkswagenu to trvá víc jak měsíc. Jo. Nevím, jestli na to ty auta nějak moc srali, nebo co se dělo, ale prostě měsíc tu hadičku neměli. A když už teda konečně ji jako měli, takový problém na to dupnout. No. Když už tu hadičku konečně měli, což byl den po garančce, tak mi teda s úspěchem volali, že by to mohlo být hotový a že mají nějaký termín až za 2 týdny. Což bylo shodou okolností vlastně týden zpátky, když jsem jim to tam v pátek vez, aby teda vyměnili hadičku. Bylo to 2 týdny předem objednaný, vez jsem jim to tam v 9 ráno. No a někdy ve 2 odpoledne mi volali, že to nestihnou, že to bude až po víkendu. A to mě teda docela jako nasrali, protože to jsem už vlastně měl podovolený, takže jsem ještě musel se řešit s klukama na firmě, aby to někdo z nich přivez, že jo. Takže jako paráda. A vlastně to s těma časama oprav, to bylo dobrý i při té druhé garančce, kdy vlastně se jich tak jako z prdele ptám, jako jestli to, jak rychle to stihnou udělat. No, tak samozřejmě, že to v pátek, když jsem to tam přivez, tak v pátek, že to bude v 5 odpoledne hotový. Hovno, vole, ve 2 odpoledne volali, že to bude v pondělí. No. Takže teda hadička asi zdárně vyměněná. Jo, protože jako měsíc po potahování kvůli jednomu dílu, kvůli jedné blbý hadičce, kdy prostě neřeknou nic, jestli to prostě jak dlouho, jestli to vůbec někdy přijde, nebo proč to prostě ani nepřišlo. Jo, jakoby žádná jako, a když už nějaká komunikace, tak to bylo prostě taky divný, protože jeden den mi řekli, že to auto nebude. Druhý den mi volají s tím, že jim nepřišla hadička. Třetí den mi volají s tím, že teda hadička stále nepřišla, ale že to nějak dali dohromady. No, takže jako... Nevím, co si o tom mám myslet, no. A druhá věc... Byl jsem na relíčku, na Bohemce. Byl jsem tam teda ne jako divák, ale jako pomocný radiobot na RZ Cetnovinec, což je kousek od Mladé Boleslavi. Měl jsem s sebou i kamerku, takže vlastně jak jsme byli, tak jsme točili průjezdy, nebo já jsem teda točil aspoň průjezdy, jsem měl kameru přichycenou na deskách, aby se neřeklo, tak jsem jako něco aspoň natočil, abych z toho něco měl. Jinak teda radiobot, s čím spočívá jeho práce, je vlastně v tom, že na té RZ jich je několik. My jsme, jelikož ta RZ měla nějakých 23 km, tak radiobodů tam bylo 7, my jsme byli až ten 7. úplně na konci, v podstatě vlastně mezi
Poslední už byl akorát cíl, který byl asi 3 nebo 4 km od nás daleko. A vlastně vysílačkou ti hlásej výjezd aut, vždycky napíšu, mě zahlásej, že bylo číslo 1, zapíšeš si číslo 1. Jo, takhle furt hlásej. A ty si vlastně zapisuješ, jak ti projížděj. Jo, když je tam nějaká anomálie, že ti projede jedno číslo před druhým, tak to hlásíš a oni pak vlastně zjišťujou o ten radiobot třeba před náma, jestli tam se něco stalo, nebo prostě jestli je tam, co se prostě stalo. Jo, že jestli prostě vozidlo jim projelo normálně, tak se ví, že je nějaký problém mezi dvěma radiobodama a tak podobně. Jo. Takže my jsme tam teda letos měli rekordní množství píchlejch gum. Nevím, jestli nějaký z naštvaných domorodců tam pobíhal s připínáčkama, nebo jenom prostě si neměli takový zrovna štěstí na to. No jako hele, letos to bylo takový nějaký, protože jelo docela málo aut a už se z toho stává Rally Bohemia Fabia R5. Protože už prakticky nic jiného tam v té elitě nejezdí, každý má R5. Akorát Pech, ten vlastně jezdí s Fiestou. Dřív teda jezdil s GT3, to byla větší prdel, teďka je to takový prostě nudný, no. Hlavně ono ty R5 tak strašně dobře drží, že i v těch zatáčkách ty projezdy jsou prostě nudný, jo. Měli jsme tam teda letos aspoň jeden menší karambolu na zatáčce, že to Evo probrzdilo. Shodou okolností se mu tam ještě u nás rozsypala převodovka, tak to jsem si tam aspoň natočil. A pak ještě z historiků nebo z legend jedna stará Lada nám to tam hezky projela bokem, jinak to bylo takový docela nudný. Ty vole, Trabant! Ty vole, ty dál se vrátí. Je to Trabant. Ne. Je to Trabant. A jo. Informaci k druhému průjezdu. To 42 a 14, 46 a 55 vteřin vyjel číslo 60. Jo, a za zmínku ještě asi stojí to, že nám tam letos projížděly elektroauta, který tam měli svoje vlastní průjezdy. Byly tovární značky, tam měly nějaký i3, nějaký Tesly, nějaký Rencek tam jel. No, jako, když to tak shrnu, tak to si mohli vyloženě odpustit, protože vlastně tam pouštěli vlastně, protože to Cetno je dělané jako půlokruh, že vlastně objedou jeden okruh a pak vystřelej vlastně na sprint směrem k cíli. A ty elektroauta startovaly vlastně z půlky toho okruhu, že vlastně objeli jakoby půl okruhu a pak vlastně vystřelili na ten sprint, no jenomže ono vystřelili, když jedou průměrnou rychlostí 48 km za hodinu, tak si asi umíte představit, jak strašně záživný to bylo. Jo, nedělá to žádný kravár, jenom to tak hmká. A jakož my jsme byli na takový, před námi byla asi dlouhá rovinka, kde ty řidiči pak prudce šli na brzdy. Tak si asi umíte představit, jak takový vozítko, který přijíždí rychlostí 150 km za hodinu, asi projíždí to zatáčkou, že jo.
No, řekneme si upřímně, to stálo za hovno. Jelo tam 14 aut, což já říkám, že bylo o 14 víc, než bylo potřeba. A hlavně jim to trvalo těm 14 autům zhruba hodinu, takže jakoby hodinový zásek úplně jako upřímně neuvěřitelně zbytečný. Jo, hlavně tím, jak to měli organizovaný, tak byly 2 auta, které se na ten okruh znova vrátili, aniž by museli. A pak tam byl jeden exot, který na ten půlokruh ani nejel, jo, takže ten vlastně přijel na to rozcestí a rovnou jel doleva a místo toho byl doprava znova na ten okruh, že jo, že jako bylo to fakt úžasný, to se jako mohli odpustit. Já samozřejmě vám pár těch průjezdů pustím, až se tím teda proberu, je pravda, že už je to asi měsíc, co jsem tam byl a stále mi to hně na kameře, ale stále jsem se k tomu prostě nedostal, no. Já jsem z toho chtěl utvořit nějaký video nebo aspoň něco z toho udělat. Ale říkám, stále jsem se k tomu nedostal. Tak jako k dalším věcem, stejně tak jako jsem byl už asi 2 měsíce zpátky, jsem byl na Traktoriálu ve Stráži pod Ralskem. Tak plnej naději, že natočím nějaký zajímavý průjezdy a udělám z toho nějakou buď kompilačku nebo aspoň čistě vlog jenom o tom Traktoriálu, tak to taky nevyšlo, protože jsme tam byli asi 10 minut, natočil jsem průjezd jednoho auta. No a pak nás kompletně spláchnul déšť. To byla průtrž, která vydržela asi hodinu, kde vlastně, když jsme pak jeli zpátky, tak v Hamrech byla potopa a ještě jsme pomáhali jedné ženský s oktávkou z Rigolu, protože ta tam se snažila otočit, ale strhla to na poslední chvíli, takže zůstala viset v Pangejtu, takže to jsme jí pomáhali na kola, aby vycouvala ven. Takže to možná ještě tam pustím jeden nebo dva prostředí z toho Traktoriálu, protože to bohužel nemám tolik materiálu, aby to stačilo na jeden vlog. Pro ty z vás, kteří mě sledujete, tak jste si mohli všimnout, že jsem včera vydal jedno takový kratší video s tím, že mám konečně auto zpátky. Měl jsem z toho takovou radost, že jsem to prostě musel natočit, protože už jsem si myslel, že to auto bude v cajku, bohužel stále není. Je tam prostě někde nějaký debilní zkrat nebo nějaký relátko, prostě něco schovaného, co je defektivní jenom někdy, jo, co se vyskytuje jakoby nějak sporadicky a ne pořád. Takže jako nevím fakt jako na co se zaměřit, čím to je, proč to je, protože ve středu jsem si to auto vyzvedával,
Jeli jsme se s ním projet, pak jsme vlastně jeli ještě na dlouhý výlet, kde jsme vlastně nalítali nějakých 150 kiláků. Takže za ty 4 nebo 5 dní, co jsem to auto měl, tak jsme nalítali zhruba nějakých 400 kilometrů. A vlastně v sobotu, když jsme se v 10 večer vraceli domů, tak auto úplně v pohodě startovalo, jelo úplně si bez problémů. No a v neděli ráno nebo někdy v neděli ve 2 odpoledne, tak už prostě nechytla, byla mrtvá baterka. Takže já prostě nevím, na co se mám zaměřit, nebo na co bychom se měli zaměřit. Jediné, co mě napadá, tak je prostě nějaký relátko ve světlech, přepínač dálkový, potkávací, prostě nevím. Jo, je tam něco špatně v elektrice a jako elektrika je prostě svinstvo, no. V jinak velice zdařilém mechanicky provozuschopném voze máme prostě problém s elektrikou, no. Což prostě je k nasrání, opravdu k nasrání. Jinak jezdí krásně, je to pohodlný auto, neuvěřitelně pohodlný auto na to, co to je. To je prostě malý sedán. Velikostně srovnatelný třeba s Fabií. Tak prostě to je úplně jiná liga, jo. Ten rouřík prostě nádherně žehlí jakoukoliv nerovnost, to svezení je prostě neuvěřitelně pohodlný. Ty sportovní sedačky, v nich se krásně sedí. I na dálky prostě nejsou tvrdý. Je to prostě naprosto dokonale vyvážený auto. Jezdí se v něm krásně, prostě se z ní úplně hotový, když jezdí, jo. Bohužel teda, když jezdí. Takže já dneska vlastně dávám baterku zpátky, vezem to do servisu. Doufám, že něco proměříme, doufám, že něco naměříme, aby jsme aspoň věděli, na co se zaměřit, protože jinak to bude opravdu v prdeli a bych fakt na dlouhou trať, protože já opravdu nevím, čem by to mohlo být, no. Nic mě nenapadá, až na ty světla. Protože posledně, když mi to exlo, tak když mi vlastně se přes noc vybila baterka, tak to bylo taky o tom, že jsme vlastně jeli domů v noci a svítil jsem dálkovýma světlama. To bylo jakoby jediný, v čem je to podobný, jinak je to prostě nahodilý, nevím, jako fakt říkám, nevím, čem se zaměřit, no. Ale jinak jako jezdí krásně, je velice úsporný, já jsem s ním najezdil 400 kiláků a ručička je někde na 3/4 nádrže, s tím, že se do té nádrže vejde něco kolem 50 litrů, takže to má i velkou nádrž, takže se s tím dá jezdit na dálky, říkám, a oproti té 1.8, kterou jsem měl, tak ta 1.6 je jenom o nějakých 6 kW slabší a řekl bych, že tak o 100% úspornější, protože s tou 1.8 jsem jezdil s tou 1.8 jsem jezdil zhruba za možná tak 9,5, 10 na 100. A tady s tím si tipnu, že jsme možná tak na nějakých 6 zatím, možná i míň, jako jo. Ale to se všechno ukáže, až budu tankovat, protože já tam ukazatel spotřeby tam nemám, takže jediný vlastně, čím se řídím, tak je to, že vlastně vždycky dotankuješ naplno. Já vždycky, když tankuju, tak si píšu kilometry a pak vlastně si trojčlenkou si vlastně rozpočítáš vlastně kolik jsi ujel, že ujel si kolik kilometrů, stálo tě to tolik a tolik na benzínu, protože tankuješ vlastně plnou nádrž, takže vlastně máš ten pevný bod, od kterého se odrazit, takže to si uvidíš při dalším tankování, no. Jo, tady možná, co by stálo za zmínku, ten liberecký tunel ze Starého od Hrádku. Doporučuji tady už asi radši jezdit 70, protože přibyly tady nějaký zvláštní kamery a už si myslím, že buď to tady fotí, jestli to tady teda fotí, nejsem si tím úplně jistý. Někdo říká, že to fotí, někdo říká, že to nefotí. Já, co jsem měl informace, ale to je asi tak rok zpátky, tak to je o tom, že ty kamery, že už je to připravené na to, aby se měřilo tady v tunelu, ale policie a magistrát nebo možná měšťáci a státní se nemohli stále dohodnout, kdo to má vybírat. Takže to tam přichystané bylo, ale stále se nevybírá. Ale teď se tady změnily kamery, přibyly teda nový, protože vlastně je ta mýtná brána a ještě před ním je vlastně cedule 70 a pod tím přibyly nějaký nový černý kamery. Tak je otázka, jestli ty kamery měřejí počet
počty projetých aut, že dělá nějaký průměrný nájezd, je to nějaký průzkum třeba do budoucna, jako to tady chtějí rekonstruovat, ten tunel chtějí kompletně předělávat. No a nebo prostě jestli měřej, no. Nevíme. Takže jestli jste někdo z Liberce a přišla vám tady pokuta z tunelu, dejte vědět. Pokud se tady v tunelu jeli 150 a pokuta vám nepřišla, tak taky dejte vědět. Tak víme, na čem jsme. To ne, tyjo. To nedám. No a já se s vámi lidičky rozloučím. Dneska to bylo takový chaotický. Bylo toho víc. No jo lidičky, takže mějte se krásně, jezděte bezpečně a zase někdy čau.